Čau lidi, vítejte u dalšího videa. Je krátce po 6. hodině ráno v sobotu a jsme už na hlavním nádraží tady s Pugasem a jedeme na výlet do Berlína. Takže jsem na to zvědavý, těším se moc, bude to fajn. Jsme v Berlíně, dorazili jsme po asi 4,5 hodinách jízdy vlakem, která byla docela nudná, ale šlo to. Zatím teda berlínský nádraží, hlavní, fakt nádherný, je to tady hezky udělaný celý. A budeme tady pokouknout, co tady je a vyrazíme ven do města. Takže na nádraží jsme si dali Burger Kinga, kde jsme měli hrozný hlad, což bylo docela fajn. A teďka se jdeme podívat na budovu Říšského sněmu a pak se podíváme na Braniborskou bránu. Na to se moc těším, to jsou dvě věci, které chci už hodně dlouho vidět v Berlíně, takže se tam jdeme podívat. Cestou jsme potkali Dunkin Donuts, tak jsme neodolali a musíme ochutnat. Takže jsme u Braniborské brány. Je to tady pěkný, až na to, že je tady asi tak miliarda lidí. Ale jako pěkný určitě. Braniborská brána byla postavena jako součást opevnění tehdejší říše v 18. století. Zůstala, takže pěkný. Ale jsme si donuta. Ušel, ale v Praze máme lepší samozřejmě. No a teďka se pomalu přesuneme teda, tady za náma natáčí nějaký film nebo co, netuším. A teďka se přesuneme pomalu k Vítěznému oblouku, který je přímo tamhle. Jsme po krátkém hledání dorazili do Harleje berlínského tady a koukám, že tady mají nějakou akci, to vypadá. Tak se jdem podívat dovnitř. Takže Harley Davidson máme za sebou, měli tam zrovna kamion s demojízdama, bylo to pěkný, fakt krásný obchod, velký, dost místa, takhle se nám to líbí, že jo? Přesně, fakt jako super, no, koupil jsem si tričko, nakonec jsem vybral, takže mám radost. A teďka míříme zpátky do centra, asi zajdeme na hotel nebo na poštu, poslat nějaký pohledy, uvidíme, co stihneme. Jdeme za Harley. Je to docela daleko teda, tak jsme už trošku uřícený. Je dneska fakt vedro, ale zase je fajn, že máme skvělý počasí. Fakt hezky. Jsou pěkný mraky. Takže je to fajn, stavili jsme se v Penny. Pokoupit něco pití. A dobrou dítku. Za odměnu. A teďka jdeme najít poštu a jdeme do hotelu. Držte palce. Mám trauma a bojím se. Moc. Nebo budu spát na ulici. A moc se bojí. Chtěl bych říct teda pár poznatků.
hrozně se mi líbí tady na Brně, že jsou tady všude ukazatele. Třeba jako tady. Všude je tady všechno značený, šipky, prostě pecka. Takže se člověk jen tak nestratí. Vždycky se máte čeho chytit. Za další se mi hrozně líbí, že je tady strašně moc motorek, ale strašně. A taková půlka z toho jsou hardlé, takže pecka. Já to viděl. A taky tady hromady lidí jezdí na kole, fakt hromady. A nikdo nekouří. A nikdo tady nekouří. A to palec hore. Takže jako, já nevím, zdravá země asi. To fajn. A další věc, co teda nám se líbí určitě jako turistům tady na návštěvě, je, že tady skoro nikde nejsou žádný lidi. Na to, že je sobota, tak jako, to je strašně málo lidí. Hlavně my, co děláme v hotelu, tak nemáme rádi lidi. Tak, takže jako si tady užíváme fakt jakoby dovčulo. Takže se rozvojeme až najdeme poštu konečně. Musím vám říct teda, tohle to mě opravdu baví na Německu. Stejně jako jsme to viděli v Drážďanech, tak to vidíme tady v Berlíně. Tady prostě prostředkem města vede potrubí. Jsme stihli úplně tak na poslední chvíli, koupili jsme známky, jedna známka na dopis, na pohled 90 centů do České republiky. Sotva jsme to napsali, jsme to hodili do stránky a teďka půjdeme do hotelu. No. Jsme tady na Alexanderplatz, na náměstí a ačkoliv je to pořád skoro v centru Berlína, tak najednou se tady během dvou ulic, to tady vypadá pomalu jak někde na Ukrajině. Tadyhle ten barák jako tomu napomáhá dost. Vybydlenej, rozbouranej. Jo, a jinak jako nic moc, no. Tak dáma má pán problém s gumou. Asi píchnul, no. Tak uvidíme, jak ten hotel bude vypadat. Na internetu byl hezký, no, ale snad to okolí taky nebude špatný. Tak se ubytujeme a uvidíme. Tak hotel jsme našli v pohodě. Nakonec a na recepci byly strašně příjemný, dvě slečny, což je fajn. A jsme na pokoji teďka ve třetím patře a pokoj je nádherný. Teď se podíváme, tady máme postele. Hezky. Tady výhled do zahrady. Tady máme televizi, konvici, všechno možné, co člověk může potřebovat. Tady máme skříň. No a tady koupelna, sprška, myslím, že je to super, povedlo se to. Takže byli jsme v Primarku, kde jsme chvíli hledali, bylo tam fakt miliarda lidí, hlavně ženský. Ten kluk má černý dildo. Zajímavá suska, takže v Primarku asi milion lidí, bylo to strašný. A teďka jsme vylezli ven, jsou tady nějaký trhy. No, jak vidíte, všude kolem, za náma. Dali jsme si prasík, sírovej, jaký je? Výborný, ale super. A teďka půjdeme někam do města se podívat po vodě na nějaký památky a asi si dáme někde nějaký jídlo. Tak, už máme dneska toho hromadu za sebou, jsme unavený dost. Vlejí nás nohy a teďka je kolik je? Půl osmí večer. Jsme tady někdy od 11 asi a furt chodíme. A teďka se půjdeme podívat na Checkpoint Charlie, což byl, když byla stále berlínská zeď, tak to byl jediný průchod, co jsem se tak nějak dočet. Takže se na ně jdem podívat a snad u toho najdeme otevřený Starbucks, tak si sedneme na chvíli. A my si kafíč. Tak. A uvidíme, no. Město se trošku vylidnilo už. Zase, což je fajn. Už je trošku chladnějc. Je na to přežít. Takže Starbucks jsme našli.
otvíračka do 8 hodin, přišli jsme tam ve 3:15 a slečna už měla zamčeno a zasunutou uklízela, no. Takže si spěchala na rande nebo co. Tak jsme se stavili aspoň nějakým krámku a koupili jsme si něco toho. Samozřejmě, když jsme v Německu, jsem si koupil frickou samozřejmě. Takže si dáme. A jdeme teďka na ten checkpoint Charlie. Aspoň uvidíme. Jsme v ulici Friedrichstraße, která je něco asi jako v Praze pařížská. Jsou tady obchody jako Rolex a Gucci, tyjo, kde máš kabelku, jsme koukali za 60 000 korun a podobný srandy, no. To chceš. Rozhodně, že jo, bez tý jako člověk nemůže přece fungovat vůbec. No, tak uvidíme, si natrefíme na checkpoint Charlie, vůbec jsme tam měli být, tady 150 metrů akorát. No a jak tady jdeme, tak tady zase potrubí, tentokrát růžový. Teď jsme narazili na nějakou výstavu tady směrem k checkpoint Charlie a tady je mapa, jak to tady vypadalo v roce 1980, což je docela zajímavý. Vlastně tady je vidět to opevnění. Tadyhle nahoře byl východní, západní Berlín a tady dole byl východní Berlín. A tady vlastně, aby se člověk dostal skrz, tak tady musel projít tohle z toho hlídaný území. Zajímavý. No a jsme tady. Tyhle věci tady zůstaly tak, jak to tady bylo. To postavili na konci války v roce 45. Tady budka, jsou toho nějaký příslušníci. Je hezky, že to tady udržujou pořád na památku. Tady je hezky hvězda, protože tady jsme už v sovětském sektoru. Tamhle ještě vlajka. Takže máme 10 hodin večer. Jsme fakt unavený, hledali jsme něco k jídlu, ale tuhle hodinu tady skoro nic nenajdete. Tak jsme si dali v tom bistru aspoň burgera. Cheeseburger za 2,60 €. Uvidíme, jaký bude. No. Běhají tady kolem kdysi, co jsme tak čekali, jsme vypozorovali, tak uvidíme. Takže máme o 10:30 večer, došli jsme konečně do hotelu. A jsem si sprchu a jsem úplně vyřízený. Dneska jsme nachodili skoro 35 km u Berlíně a pak je to hodně. Mám puchyře na nohou, protože mám bansky, jenom který jsou úplně k ničemu. A udělali jsme toho docela dost, jak jste si všimli určitě. Takže půjdeme za chvíli zalehnout, zítra nějak vstaneme rozumně snad. Projdeme si ještě město a v jednu hodinu nám jede vlak. Hodnotil bych tak nějak Berlín. Je to pěkný město, velký, strašně velký. Na to, aby to člověk prošel pořádně, bychom tady museli být týden. Je to velice multikulturní město, to jsme zjistili. Je to pravda, jak se to píše. Hromada národností tady různých. Ale je to tady pěkný a zajímavý, takže kdyby se někdo chtěl podívat, určitě je to fajn. Takže pro dnešek asi všechno a uvidíme se zítra. Dobrou. Takže dobré ráno. Ráno jsme, já jsem teda vstával asi v 6:30, už jsem byl zhůru, nemohl jsem spát. Já jdu se mi kopal ještě kolem 9:00. Máme asi 9:30, jdeme se odhlásit z hotelu. Vyspali jsme se skvěle teda. Fakt jako postel pohodlný, pokoj skvělej. A teďka půjdeme, odhlásíme se, zaplatíme hotel, vyrazíme na snídani do Starbucksu a pak uvidíme, jak na tom budeme časově, jestli půjdeme ještě do muzea Berlínský zdi se stihneme, a nebo jestli půjdeme rovnou na nádraží, protože v jednu hodinu nám odjíždí vlak. We'll be right back.
Tak už jdeme z hotelu a musím se s váma podělit o jednu vtipnou historku, kterou jsem včera zapomněl, když jsme přišli do hotelu a přihlašovali jsme se tam. Tak jsme jako měli rezervaci, všechno v pohodě a slečna na recepci se s lehkým úsměvem zeptala, jestli že na tom pokoji, co nám chtějí dát, že tam jsou oddělený postele, jestli nám to nebude vadit. Tak jsem jí ubezpečil, že opravdu je to v pořádku takhle. Takže asi vypadáme jako dva buzeranti, no. Což jako... Samozřejmě to tak není, že no. Neznamená to, že mám plešovýho medvídka, vole, v tačce, že jsem buklice, že? Tak, přesně tak. V dnešní době už si asi dva kamarádi nemůžou vyrazit jen tak na výlet, aby to nevypadalo divně. Ale viděli jsme spoustu kamarádů, kterých se měli tak rádi, že jste drželi za ruce, ale my jsme naštěstí ještě hodně daleko a myslím si, že takhle blízko ještě nebudeme. To asi nikdy, no. Ale fakt, že Berlín takových kamarádů je plný, no. Ale slečna pobavila, no. Ať jdeme na tu snídaní. Starbucks máme za sebou, se snídaní. Já jsem si dal horkou čokoládu a mrkvový dort, který jsem měl už drážděné v nich a fakt mi hrozně chutná. A pan prodavač mě potěšil, protože viděl, že mám tričko Triumph a pochválil to, že to jsou dobrý motorky. Takže jsme tam udělali řeč a bylo to fajn. Teďka zkusíme teda stihnout to muzeum berlínský zdi a pak rychle na vlak, který nám jede chvíli po jedné hodině. A pak už zpátky do Prahy. Dorazili jsme na místo, tadyhle vlastně za mnou vidíte všude, tady vedla přesně berlínská zeď. Muzeum je kousek tamhle tím směrem, tam půjdeme za chvíli, tak my se podíváme tady. Tady spoustu zajímavých věcí. Berlínský zdi. Na druhé straně tam byla americká část, tady byla sovětská část a jsou tady zbytky opevnění. Tady máme další dobové fotky, jak to tady vypadalo tenkrát. A tady je super, že jsou tady červené značky, které označují, kde teďka stojíme. Takže člověk si to může líp uvědomit. Zajímavý, všude tady vidíte zbytky a památky na to, jak to tady vypadalo. Třeba tady tohle za mnou, tady stál kostel smíření, který zbourali v roce 85, ale zůstaly tady základy, tak je to tady jako památka. Opravdu zajímavý na člověka dýchnat, je atmosféra tady. A je to fajn, co se podívat. Když je teda dneska ukrutný vedro, fakt to hrozně fajn. Takže dorazili jsme k nádraží, je 12 hodin, takže máme hodinu čas, krásný, pohoda. A tohle to velký monstrum, celý co vidíte přede mnou, tak to je celý nádraží. Je to velký asi tak jako v Praze letiště. Thank you.
republice asi tak 15x tolik časopisů o motorkách. Takže jsme na nádraží, tady za náma už je náš vlak do Prahy, Berlín máme za sebou, jsme toho prochodili docela dost, ani nevím kolik kilometrů, ale teda byl hrozný pasák dneska, jsme úplně hotový, spocený, stahaný. Chtěli jsme to krásně, za chvíli nám to jede, máme asi nevím 5 minut. Berlín určitě krásný, zajděte se podívat, můžeme doporučit, to tady je hezký, spousta památek, ale chce to víc dní, protože to tady fakt obrovský. Ale fakt pěkný, zajímavý místo, který za to stojí a není to ani tak drahý. Takže myslím, že to byl fajn výlet a těším se na příští, no. Mějte se, čau.